Takže, já nevím, jestli je něco vidět, asi jo. Dneska je 11. května a my vyrážíme na trip a taky jeden matek, což mi připomíná, že musím zavolat mamce, ale to asi až odpoledne, až pojedu zpátky. No, ale každopádně vyrážíme na trip a za chvilku vám Lukin řekne kam. Máte se na co těšit. Takže kdo nestíhá? Já nestíhám. Hlavně, že máš toustík, No, ten jsem stíh. Tamhle ještě nemáš, jasný to. Jo. Stihl jsem se protáhnout. Co se máš se protávat, když jsi vole to? Když jsem starý? Panu pozděl, ty vole. A ještě natáčíš můj bordel tady? Jo. Ne. Všechno to bude na netu, vole. Ne. Ti budou lidi psáhej, ty vole. Co to je za prase, ty vole? Včera jsem byl celý den na Divákům, že jim řekneš kam jdem. Kousni si? Na Hintertux. Kamže? Na Hintertux. Na Hintertux jdem. Lyžovat. Zval si RC, kadem? Včera kolo, dneska lyžet. Včera koks, nebo co jsi řekl? Kolo. Jsem celek. Oni člověka nechají nasnídat v klidu. No tak... Není čas snídat. Tyvo, ty tam máš poctivě marmeládu. No jo, já nešetřím. Oh, nice view. Vole, dobrá moc. Take the third exit on B186 Hauptstrasse. Hauptstrasse. Já nejezdí těma dírama. Sorry, no. To není vidět, ale je fakt velká. Je velká? Je velká, koukej. To není jak u nás, to v Česku. Dětský kopce, ty. In 300 meters, stay to the right. Do you feel like a plastic bag? Já ne. A takhle my si tady žijeme a paříme na Katy Perry po cestě na Hinter. Takže mi řekni, jaký je plán na dnešek. Tady mám Red Bull, takže to mě tak jako hodí do toho, do energie. Pak zaparkujeme, dáme si rychlou snídaní. Vyjedeme nahoru, dáme pár lapů, pak to vidím na kofeinovku, kofeinová tableta, pak se bude mrskat. Takže jestli to dneska dáme bez infarktu, tak to bude úspěšný den. Ano. A zase tady na kilo jedu 130, sakra. Důkazy. Takže to pošleš, vole, na policii. No jednoznačně. Takže právě jsme přijeli do Hintertuxu. Here we go. Jsme skoro tam. Za pár minut budeme se převlíknout. Dáme nějakou sváču. Jo, rychlou snídaní. Mám nějaký chlebík s sebou. A pojedeme nahoru. To bude dobrý, počátko dneska super. Už by nám to mohlo vzniknout od rána, nebudeme muset snad tolik čekat. Snad jo. Kuba říkal, že dneska bude dávat tu 360 na tom největším skoku, tak uvidíme. Uvidíme, no. Uvidíme. Jestli to klapne nebo ne. A moc se těšíme na lidi z Horse Feathers, až je dneska potkáme. Ty vole, no. Já doufám, že vyhrajeme nějaký penízky. Nějaký vouchery, jo. Ty voucher, no. Na kulichavu. Tak jo, za chvíli nahoře. Chvíli, papa. Ale doufám, že dostaneme nějaký razení. Namaže máš nahoře. Vytáhni ty pivka rovnou. Namažem se tady, jo.
Máme jenom rychlých 8 třeba. Jo. Dobrý výhled taky, no. Dobrý Old Shatterhand, tyhle tamhle. Kurvený šikony. Máš rád lidi. Jo, to je dobrý. Jo, skeptík. Takže další hlášení z Middle Station. Middle Station, Ferner House. Restaurant. No jo, je tady krásně. Trošku mráčky tamhle, no. Potí. Dá. Snížek dobrý. Good. Luky, rychlejc. Ne. Zweihände. Ne. Teď používám obě. No ale pořádně. Zase odpadne noha. Jo, jak svině. No tak tohle je úplná nádhera. Sakra, jsem rád, že jsme vyrazili. Nevypadá to vůbec zle? Vypadá to nice, co? Vypadá to nice. Krásný počásko. Takže nepřijou žádný mraky. No, je to tady trošku větší než u nás v Zolnu. Sakre. To je ten Luke. No týpek, než si oblíkne lyže, to je taky rok. Tak co si myslíš o těch skokách? Vole, proč? To je pohodička, ne? Jako jsou fakt velký. I ty nejmenší jsou fakt velký. To dáš jak nic. Musíš to prostě jen nahulit. Nahulit a doufat. A co ty lavice ve prostřed? No takže parčík jsme projeli. Jo. Je to velice cool. Ještě bych to mohl natočit, co? Tu kameru, ty vole. Na tu kameru. Chtělo by to. Uděláme později, když tak. Vadí, už prostě seš v televizi, už jedeš. Povědu tady do první. Krátkej, vole. Lollipop. Pomalu, vole. Pajzná. Tady na to taky můžeš jet rovně, ty vole. Počkej, já myslím, že na to jedeš, vole. Chtěl jsem Mimixem. Tak pojď na trubku tamhle. Já nevím, kde je, jak nevidím. V prostředku. Divný. Není vidět vůbec. Není, no, to je divný. Co je tohle, ty vole? Wow, sorry. Bacha, jede ti tam teďka, jo?
Kluky, jaký jsou pocity? No dobrý, jsem rád, že fakt jezdíme. Je to trošku něco jiného, než na co jsme zvyklí, na ty skoky se tady musí valit docela kudla. No. Takže nemáme tohle úplně na ježdění. Koukám, že mám vybitou baterku a skoro celou kartu, ale si mě to natáčelo zase v kapse. Wow. To musím smozat. Pokud dělám na tom. No, jako raily drhnou trošku. To je škoda, protože jinak ten setup je pěkný. Setup je pěkný, skoky jsou dobrý, akorát není dneska moc rychlost. Ale jinak musíme namazat, no, takže příště, až sem pojedem, tak namažem. Vlogsí. Už to jede. Už to jede. Tak máme doježdíno. Jsme úplně vyřízený. Nadmořská výška zafungovala. A sluníčko taky. Postrádám jednu plíci, ale bylo to super. Jo, já postrádám možná v obě. Takže jako paráda. Tak teď dáme ještě jednu jízdu dolů a jedeme auto. A ještě bude jedno překlápko, ale do vlogu, že jo? Ano. Se půjdeme podívat na vodopád. Jo, takže dej palec, vodeček, odběr. Ještě něco se dává. Share. Všichni to shareujte. A pak bude překlápko, ale jenom když to uděláte, jinak ne. Za 1000 lajků
bude Lukin jezdit nahatej na bike. Jo, jednoznačně. Tak jo, Tak jo, dáme si bágo. bacha děti. Ještě hubu. To dostá jízda, ty vole, s dětma. To hecnout ještě. Jo, pojď. Najde job. Jo. Bylo to skvělý. Baba. Bye bye. A ještě překvapeníčko. Pojď Luky, ukaž tam jízdu na switch, vole. Jo. To je zabiják, vole. Neříkáš se ti tom voliš jen tak? Tak co, Luky, znaven? Já jsem hotový, no. Já taky. Ale dobrý den, něco jsme dali, co jsme pojezdili. Jedem dolů. Převlíkneme se. Dáme Wasserfále. Jo. A já musím ještě přidat samozřejmě něco na Instač. Než odejdem. Večer bych už to nezvládl. A my máme vlastně 2 překvapky, jo? Jo, vlastně no, ještě jeden. Dáme si mekáč. Jo. Family menu pro každý. Yes.
spát, že budu čekat ještě na ten mekáč. Jo, no. Protože jinak už bych posnul a musel. Mekáč bude libovej. Přežerem se jak největší kreténi. Pak to vidím na dvojhodinový chrup na parkovišti. Ne, to bude v pohodě, hele. Dáme si Powerade. Tu máš ještě Red Bull, ne jeden? Jo, no. No, tak vidíš. Akorát mě to srdce pak vyskočí z hrudníku. Pustíme si český píčky a bude party. Činacký, vole. 1970 můj ročník. Jo. Jsi ale starý. Starý, no. Hele, tam máme už káru. Wasserfall 10 minutes. Ne, to nezvládnu. No, to jsou mapy CZ. Ne. Můžeme tam za 5. Byli jsme co? Ostrý hoši. No, to nevím, hlavně udavený. Vypadáš hodně jako ostrý hobo. Jo, já jsem nejostřejší, páč jsem si zapomněl brejle. Co na Ignáce, ty. Dobře, dobře. Vodopády. Na to. Končím. Končíš? Kam nejdu. Slápen. A teď tady na to budeme koukat. 20 minut. OK, můžeš vyrazit. Wow! První krok máme mrtvej. Tak jo, tak jen dá to, nedá to? Dobře. Dobře. Tak za tyhle záběry mi bude muset hodně zaplatit. Abychom se pobavili, tak já se tam jdu taky pokusit vyšplhat. Jo. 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 No, tady máš GoPro. Horoleze s Lukem. Casino. Yes! Mega strom. Životní výkon. Jo, pomále prostě. Jo no, za pár let. 20 let. Tak co, pojedeme do Mekáče? Jo, už se těším. Ještě teda nevím, co si dám. Já mám pěkný hlas. Jo. Co si dáme? Já budu něco special. Specialita jak říkáte? Specialite? Vařenej McFlot. McFlot. Tak by mohli mít McFlot nějaký. Jo, nebo McSniffle. A McSniffle vlastně mají. Mají? McDeeper. McChicken. McChicken si možná dám. Jo, je tady fajn. Nemáme úplně blbej život, co? Jo, ty vole. Včera kolo, Kuba teda posilka, dneska na Hintr. Nestěžuju si, jenom teda příští týden v práci to budeme mít dost asi náročný. Já myslím, že zítra hrozně chcípne v práci. Jestli budu tát nějaký šutry zítra, tak nevidím úplně nadějně. Takže jedeme dom, ale hledáme ten Mekáč. Už nemůžeme najít, už máme oba hrozný. Jo, no. Skončí to Ten tady. musí být někde tady, kámo. No někde už blízko. Ještě 11 km nějakého krváče, už to tady prostě musí být. No, skončí to tady hezky. To bylo předtím po pravé straně, víš? Aha. Jestli ho Kuba brzo nenajde, tak asi s ním Kubu a bude vyřešen. Ten kyselý bylo dost, že nenajdeš. Nechci žrát benzínku z bagety. Teda... Jo, benzínku z bagety, to je jiný pánko, vole. A to já myslel, že jsem unavený, vole. No tak jo, tak Bagetu z benzíny nechci. snad už to brzo najdem, protože jestliže Kuba bude mít ještě větší hlas, tak to bude ještě horší. Ty jo, no. Ty vám palí se mi ruka na tom sluníčku. No. Tak jo, všichni můžete hádat, jestli jsme ho našli nebo ne. Vyhýr, Einfahrt. Vyhýr, ještě ne, vole. Ještě jednou, tady to vypadá. Jo, tady. Jo. Tak pojď k taťkovi, ty vole. Ty vole, už nám ty burgery dělají. Jo, tam má doprava, to můžeš obět asi. Tady to nechám. Můžeš asi tady. Takže dámy a pánové, našli jsme ho. Vidíte to krásné M? Vítejte u Mega Hrocha a my si jdem dát Meky Žbiro. Jo. Mňam dám, jo, ty vole. Tenhle týpek tady nemá co dělat. Jo, Doufám, že přišel na salát. Pojď už.
Teď se projevila, vole, máš hlad a i do videa už se projevuje tvoje pravá tvář, vole. No nic, my se jdem najít, než tady Kuba ještě něco propálí. Ty vole, jdem na to. Tak co ty tam mrskáš, vole? Není tam, že bys tam zaškrtám si všechno? Ty vole. Bacon double cheeseburger. Ne, ten bude malinký. Jsi dával tu Steakhouse Classic. A nebo Big Maca. Ty jsi Steakhouse Junior, jsi takový junior. Máme už jenom 5,5 minuty tam. Já nevím. Oje, už jsme spokojení. Jo. Život je hned něco lepší. Život vypadá lépe. Takže teď to tady jdeme schálovat a pak pokračujeme domů. Že nečeká 2 hodiny autem. Tak hele, máme všechno jsme to zvládli. No jo. Tvoje boty smrdí jak... Ne, tvoje víc, ty vole. To je fakt, Ne. To je hnus, vole. Ty tvoje jsou ještě horší než ty moje, vole. Ne. A to jsme je vystříkali antismradem. Kámo, to je fakt smrad z pekla, ty. Ty máš horší, vole. Smrad z pekla, vole, vůbec mi to nechce věřit. No tak jo, takže zpátky z Oldnu. Jo. Trip byl super. Jo, dobré. Dejte like, odběr a zvoneček. Jo. A Kuba vám slíbil nový video každý pondělí. Jo, takže to se úplně nepovedlo. No. Nevadí, ale no, tak to je vše. Takže pápa, loučíme se.